Dobrý den přeji všem divákům, kteří nechtějí sedět doma a rádi si vyjdou na kulturní a společenské akce v Tachově a okolí. Dnes vám naposledy připomenu sobotní krajskou soutěž neprofesionální filmové tvorby. Soutěž proběhne v sobotu 17. března od 10 hodin dopoledne v kině Mže. Revis Tachov pořádá v pondělí 19. března fotoškolu Noční fotografie. Lektorem této lekce je tachovský fotograf Bohumír Kráčmar a začátek je od 17 hodin. Tachovské kino Mže bude ve středu 21. března promítat český film Školní výlet. Komedie vypráví o výletě 20 bývalých, dnes již 80-letých spolužáků do českých lázní. Pobyt v lázních plný komických situací a starých křivd. Film je hereckým koncertem hvězd českého filmu. Zahráli si v něm například Libuše Švormová, Stanislav Zindulka, Ladislav Trojan, Jiřina Jirásková, Petr Kostka a další herecké legendy. Muzeum Českého lesa připravilo na čtvrtek 22. března přednášku inženýra Pavla Šrámka, tvůrce genového sadu v Tachově. Přednáška nese název Staré ovocné odrůdy. Začátek je v 17 hodin. V sobotu 24. března od 9 do 12 hodin můžete přijít nakoupit na tradiční farmářské trhy. Přijďte přivítat jaro a nakoupit si kromě již tradičních potravin také jarní a velikonoční sortiment a posedět u dobrého jídla. Klub důchodců Tachov zve opět na tradiční taneční odpoledne v neděli 25. března. Začátek je od 2 hodin odpoledne v restauraci Bailey's v Tachově. To je tečka za dnešním vysíláním. Přeji vám klidný týden a brzy se s vámi těším. Na shledanou.